Frantka je nejenom moc krásná, ale taky umí výborně zpívat, jak jste mohli. Jo, Franto, jdi do toho. Franto, hoďte to. Aplaus. Přichází Janice Hautbrakenová. Janice má upřímnost, pozitivní energii a taky srandu. Dneska večer ji můžete pozvat třeba na Jacka Danielse, ale Heineken by prý také neurazil. No to co ne. mi říkají spolužáci, hodný Andílek, dokud neopustí prostor školy. Je také genius, naše záchrana při hodinách angličtiny. Tak prosíme o potlesk, dámy a pánové, to byla Janice Hautbrakenová. Výborně, úžasně, můžeme pokračovat dále, tak prosíme o další